Krásný hezký den. Dneska jsem vás vzal na čtyřdenní putování v regionu Schladming-Dachstein v rakouském Štýrsku. Je to krásné historické místo, kde už od středověku vlastně bylo osídlení Rakušany a velice brzy hned od počátku, respektive po světových válkách, se z toho stalo taky sportovní centrum Rakouska. Nedaleko vlastně Schladmingu, nebo přímo ve Schladmingu se jezdí jeden z velkých sjezdů a vlastně celé tohle údolí, který se skládá ze spousty drobných malých údolí, je nádherné. Já jsem vyrazil sem na konci zimy, nebo lépe řečeno z počátku jara, jsem tátou na hory, ale samozřejmě netrávil jsem všechny čas jenom na sjezdovce, ale užíval jsem si i okolí, což tady znamená spoustu krásných malých cestiček po úpatí hor s nádherným výhledy na velké vlastně stěny a bylo to hrozně super. Je pravda, že ta podmínky už byly spíše na procházky než na ježdění, protože se dalo jezdit na sjezdovkách ve svý podstatě do oběda a ve 2 hodiny už to bylo takové hodně bolestivé, protože to všechno změklo a bylo to náročné. Ale ranní sjezdy byly fajn. A tím, že zmizel sníh, se dal poměrně dobře pro mě jezdit po okolí a pořizovat krásné záběry a fotit. Právě jsem moc netočil, protože jsem byl dost unavený, ono to dává zabrat, ale každý den jsem někam chvilku vyrazil a podíval jsem se. První 3 dny jsem se právě pohybal po Schladmingu a právě vždycky s výhledem na Dachstein, což je druhá část jakoby toho údolí. Bylo to moc hezký, potkal jsem nějakou vysokou zvěř, samozřejmě místní krávy, koně a kdejaký zábavný stvoření tady. Spoustu cest jsem ale dál už nemohl, protože jsou třeba uzavřený přes zimu a většina z nich otevírala až 30. dubna, což mi trošku mrzelo. Ale vyrazil jsem poté na druhou stranu, právě pod útesy Dachsteinu, abych se podíval, jak vlastně vypadají ty hory na ten Schladming. A zjistil jsem, že se na Dachstein vyjet z téhle strany, protože jsem původně myslel, že lanovka je z druhé strany celého toho skalního masivu, což znamená asi 1,5 hodiny cesty autem, ale tady byla jedna lanovka, který jsem si původně nevšiml na mapě, a ta je vedla přímo na samotný Dachstein, kde bylo vidět vlastně 2 ledovce, jeden se jmenuje Schladming a ten druhý, který já jsem neviděl, protože byl schovaný vlastně za obzorem, nebo respektive za skalním masivem, tak ten se jmenuje Dachstein. A je to strašně hezká vyhlídka, kde vlastně vyjedete lanovkou a můžete tam jít, oni tomu říkají Sky Bridge, nějak takhle, prostě po takový ocelový lávce, která vede právě na tutojí a koukáte dolů. No a tady ještě na Dachsteinu je to ještě druhá vyhlídka, ta se jmenuje Five Fingers a ta je na jiném stanovišti. Ta se právě jezdí tou druhou lanovkou, ale i tady je to moc hezký. Byla tady nějaká ledová jeskyně, do které jsme státu zase vlezli úplně někudy, kudy se do nich nic nemá. Ale to máme poslední dobou nějaký hrozný štěstí. Ale bylo to moc hezký. Jsme tam teda přijeli docela pozdě už ve 3 a ve 4 poslední lanovka, že jsme neměli moc času tam okounět nahoře. A na jednom z timelapsu vidíte právě konečnou té lanovky z pohledu z našeho hotelu, což bylo super. Tak jsme měli hotel na přímo sjezdovce, takže ve velký zimě to musí být úplně pecka. A takhle té konci zimě to bylo taky fajn, protože jste vlastně vrazili z hotelu a jeli jste od hotelu. Mě to bylo fajn z pohledu focení, že jsem vždycky nemusel auto týrat tak vysoko do kopce. Ale mělo to ještě jednu super věc a tu jsem netočil a to byla sauna, kdy jste měli odpočívárnu právě s výhledem na celý ten skalní masiv. Takže vždycky jsem dorazil na hotel po focení, šel se trošku sauny, tak jsem právě pak mohl koukat na ty krásné hory, jak se tam honí mraky a je to úplně uchvatný. To je právě, což je vlastně na tom Rakousku krásný, že Rakušani vlastně přizpůsobili celý to okolí, ty hotýlky a všechny ty služby právě aktivnímu trávení volného času. Mě to hrozně baví, hrozně jsem těším v létě, jsem jedu s mým kamarádem a pojedem teda do jiného, kdo jiné, do, ale doufám, že to bude mnohem lepší, protože jsem si nabral tady spoustu prospektů právě na ten druhý výlet a docela se na to těším. Ale ještě k tomu jenom taková technická, ode mě ze severu se sem jede 6 hodin autem. Docela doporučuji přes Salzburg koupit si dálniční známku rakouskou, protože jinak se budete strašně týrat a je to nějakých 500 km z Prahy, takže úplně pohodička, jede se krásně, jak už ani to mají zmáklý.
A to je asi tak všechno, co mě k tomu dneska napadá. Užijte si záběry, já jsem vám tam dal i nějaký zlyžování, nějaký sranda záběry, abyste se nenudili. A na konci jsem dal hromadu fotek, takže koho baví fotky, si může počkat do konce. To je pro ode mě všechno pro tentokrát, já doufám, že se uvidíme příště a zatím se mějte, zatím ahoj.